Pánové, a co vy byste k tomu řekli? Máte právo se k tomu demokraticky vyjádřit. Chcete někdo? Nie. Nechcete? Pro jistotu nemám mikrofon. Ale vy nejste takže... jenom rodina, že jo? Jsme tam dva ještě kolegovia. Ještě máte dva kolegy. Zoli a William, basák a klávesák. A Zoli, že jo? Ano. Jak jste získali Zoliho? Zoliho jsme vymenili za jednoho predošlého klávesáka a byli jsme na jednej škole, takže dostal jasnou ponuku, pojď hrát s nami. Opa, okamžitě beriem. Takže a Zoli je ten, s kým vedete ty diskuze? Zoli většinou dostal věci příkazom, jo? Ale ne, Zolim sa tiež samozrejme bavíme normálne. U nás funguje bohužiaľ ten demokratický princíp, že sa o všetkom hlasuje. Opravdu? No, hovorím, že bohužiaľ. A máme aj rovnako peniaze tiež bohužiaľ. Takže jo. Dneska by som už si vedel predstaviť, že spevák by mohol brať o niečo viacej. Ale už neskoro. Mohli byť. Už je neskoro. No a jak to máte s těma svýma rodinama? To je další nápor, že jo? Tak každý má rodinu nebo přítelkyni nebo aspoň. Tak to většinou má vliv na tu kapelu, nebo do té kapely se to tak jako proniká. Boli časy, keď jsme boli schopní na mesiac natáčať album inde. Dnes jako mesiac bez detí, bez manželky sa nedá predstaviť. Je to predsa len vychováme, tak sme akože otcovia roka teraz. Ale tak naši rodičia nás naučili takú, že ako sa má vaša žena. Tak moja žena mi je verná, sama mi to povedala. Hej, takže z tohto pohľadu je to vybavené. No a napríklad moja manželka je rovnako aktívna, čiže ona je doktorka a prednáša. Ona je stomatoložka nejaká? Áno, je parodontológia, čiže aj taký vedecký ako keby obor. A prednáša aj na Karlovke v Prahe, aj v Olomouci. A má to nejaký dopad třeba na vaši soukromou stomatologii? Nie, som v pohode. Jo, vy to máte úplne nejako. Ale keďže ona prednáša... Pardon, to sú vaše? Nebo od ženy? Áno, sú už partie, ktoré potrebovali pomôcť, ale hovorím, že sme si pomáhali navzájom, lebo tým, že ona prednáša a my máme ten kontakt s publikom, tak som mu učil teda, že nielen citál megalovírus a tieto odborné veci, že aj doktorovi sa z toho skrúti proste mozog, tak som ju učil, že dobrý deň, ako sa máte, prípadne dajte si kávu, potom sa porozprávame. Ona protestovala, že to nie je nič odborné, hej. Tak som po nej šlehol jeden karfiol, u vás je to kvieták. Dobře, že to víte ve obou řečech. Ano. Byste to házel v Česku, abyste věděli. Ano. Zkrátka, naučila se to dneska, výborné výsledky, dobré přednášky, takže doplňujeme se. Dobře, ale já si vaši první písničku samozřejmě asi ne jako jediný pamatuju. Děkujem ti, že jsme spolu žili. Nemáte za čo. No počkejte. A teď to pokračuje. Podrezal jsem si žili, nebo jak je to? Aha. Že jo? Ano. A jak je to ten text? Jenom to pojďte se mnou projít. Od januára cez leto a celým rokom, já blázon, ľúbil som ťa a zostal len otrokom. Tak to zastavíme. Tady se tím zamyslíte, to není vzpomínka na nic šťastného. Celý od jara jsem tě ľúbil a tohle a byl jsem pořád otrokom. Ano. Má to nějaký kontext v vašem soukromém životě? Nebo ano, mě frérka podvedla, brachu frérka podvedla, tak já jsem napísal slohy v obývačke, bracho v dětské, v chodbě jsme se stretli, přišel refrén a je to mega hit. Jednoduché. Počkejte, a teď půjdem dál. Otrokom, teď jak pokračuje ten text dál? Tady máme ukázku z koncertu. Ano, můžeme nám to pomoct. Možná nám to pomůže. Tady jste. Kolikrát za posledné jsem si... Kolko? No, nevím. Posledné jsem ti koupil květy, ty radši vezmeš mi aj posledné cigarety. No, třeba tohle. Koupil jsem ti květy, ty mě radši vezmeš posledné cigarety. To jsou nějaký traumatický zážitky. Sú. A to je s jednou partnerkou, nebo to bylo víc takových příběhů? Ono, ako nebo jedna brala cigarety, druhá zase dělala otroka, nebo... Je to tak. Ako náhle sa tá pesnička stala hitom, tak si každá bejvalka myslela, že to je o nej samozrejme jasné. A pamätáš sa to, vtedy ten referenc sme spolu ladili, jasné, tak to treba nechať v tom, hej. Jo. Takže no, aj taký, no, ako vyslovne sa k tomu hlásia, tak to im netreba brať. Trapať, ale áno, je to o tebe, je to o tebe. Je zajímavý, a tady som koukal, tady si to 100 000 lidí nadšenie spívaj s váma. Mm-hmm. Podrezal som si žili. To je takový zvláštní moment. Ale musím se přiznat, já tak jel v autě a podrezal jsem si, žil jsem si. No to se vám povedlo jako něco úplně neobvyklého a jedinečného, tak jsem si říkal, jak to vzniklo. A tak ono to vzniklo z takový reflexe autentický. No ale byli jsme podvedení, 18-ročný, 19-ročný, to je taká ta citlivá duša vtedy, ano, dneska ano. Už je to jakože život sám, už by se za to dneska by už mega hit nevznikl na základě této příhody. Jo, ale... myslíte, že ne? Ne. No a teďko,
ten život muzikantů, že, tak to je pořád cestování. Teď vy jste 4 sourozenci, ale tak jsou plus další 2 kolegové. Tam může být určitý napětí, že jo, co kdyby jeden přijel z koncertu o 2 dny dřív než ty druhý třeba, nebo tak. To jsme se naučili, že nesmíte nikdy prísť ani o jeden den skôr na koncert, ako sa deje. No. Lebo Moraváci nás to naučili, hele, zítra je koncert, poď sem, ale slivovička, besýpka, už to išlo. Jo, jo. A na koncerte to bolo Vizovické Trnkobrani, dobrý večer. Ako sa máte? A keď človek je po opici, tak predpokladám, že to poznáte aspoň teda jemne. No asi pred 30 ano. lety. No. tak všetky tie pesničky trvajú 3-krát dlhšie. Čiže napríklad, Žili, spievate normálne v reálnom tempe, ale hlavie od januára, všetko trvá každý dlhšie. Každý to písmeno. Takže no, teraz ale abstinujeme, presne kvôli tomu, že už sa to nedalo takto. Žijte, priabstinujete nejak skúšebne teď, nebo co? 2 dni. Ne, ale víte, co myslím? Mesec a pol, ano. Vy jste 4 bratři, ty rodiny se znají, že jo? Oni se znají všechny, no ale v té rodině, když jsou to bratři, ještě víc. No a teďko přijedou třeba, jeden by přijel, řekl, včera jsme dohráli, tak už jsem doma, a tam ty by přijeli až druhý den večer, tak je to špatný, ne? Rozumím. Máte tam nějakou koordinaci třeba v tomhle? Nebo? A my, bratě, to nemáme problém, ale náš zvukár, keď se zrušil někdy dávno koncert, tak hovorí, tak jdeme domů, zrušil se mi domů. A zvukár Peťo, ktorý za do okolnosti je tu niekde, hovorí, tak ja volám žene. A my hovorím, že nevolá jej, však práve schválne zistíš, či tam nie je spoločník z firmy, je, a tak ďalej. No. Hovorí, nie, to nemôžem, tak čo? Tak ja zavolám. Tak normálne sa asi bál, tak je zavolal, ahoj, Aďa, tak aby si vedela pre istotu, zrušil sa koncert, idem domov, hej, do 3 hodín som doma. U nás to zatiaľ nemusí byť, jednak máme deti, čiže si myslím, že... No ne, ale myslel som tá žena, že jo, že jedna řekne, on mne se vrátil včera, ja neviem, kdy se vrátil tobie. Ja. Áno, dá sa dohodnúť v kapele, že? Jo. Áno, že švagrine nevolajú. Dá sa to. No ne, pretože tam je určitý nápor v tom, že ste tá rodina, nebo že ste propojení rodine, že? Což... Úplne až nie. A možno je to spôsobené aj tým, že sme 4 bratia často spolu. Takže, že by švagrín teraz non-stop si telefonovali. Vidíme sa ako komplet rodiny možno raz, dvakrát za rok. Ano. Keď narodím deti, alebo takéto. No. Jo, jo. No a co rodiče, tak sú s tým spokojení, že majú rodinnú kapelu? Určite. Jo. Tak mať 4 synov, čo vám vydelávajú peníze, to je super, ne? Jo, to si neumím vôbec predstaviť. Je to dobré. Ne, dneska je to inak, dneska sa jenom říká, nejsou na drogách, zaplať pambu. Ale druhá pravda je, že vyhrajete kolik let? No... Vždycky to rátame tak, ako sa nám to hodí. Keď potrebujeme byť starší, tak poďme hráme už 20 rokov, no. 20. výročie a tak ďalej. Ale od toho roku 98 je to tak, že vyšla platňa prvá z okolností, nech sa páči, darček. Je, ďakujem moc krát. Nemáte za čo? Ďakujem moc krát. Čili 16 let, teďko 16. Tak. A vlastne od začiatku sme boli v podstate traja bratia s Viliamom, s Basákom a potom sa to obmenilo, prišiel brácho a tak ďalej. Takže No tak to je obdivuhodný, to teda vám gratulujú. Ako je to práca so všetkým teda. K tomu biznisu patrí trošku kontrola týchto vecí. Ano. Čo smie byť von, čo nesmie byť von, ako treba trošku kontrolovať v dnešnom svete, ktorý je plný hoci čo. A my sme radi, že dokážeme čosi aj skryť, takže z tohto pohľadu je dobré. Toto nehovor, lebo už idú kútiky. A čo dokážete skrýť? No ja som sa chcel zeptat, co si skrýváte ako hromadne a co skrývá třeba jenom bratr, to asi nevíte. No, rád by som, ale nie, toto neviem, bohužiaľ. To nemôžete. Ale to sú veci, ktoré sa hodia možno niekedy v budúcnosti vyťahnuť, takže my čakáme možno na ten správny moment, keď na to použiť. No, aha. No prečo si na nič? Ty nevieš, asi som najmladší. Asi proto, neviem. Jo? Neviem. No ale vy ste teda opravdu je vidieť, že ste spracovaný za tie roky, že ste sa nezým zeptal bráchy, že môžete říct, že ste asi nejmladší. Tak áno. No. A vy ste necítil nikdy takovou ctižádosť, že by ste si řekl, to on pořád drmolí nebo mluví to samý, tak ja to řeknu jednou inak? Tak ja som stále tak akože najtišie, najmenej ako... Jo. A na to, že ste nejmladší, je to divný. Najmladší a v úzadí. Ale přitom, že jo, on je ten mazlíček, že jo? Ako vypadá tiež dobre, podľa mňa. No vypadá. Hele, proti vám určite. Nie. A... No. Chcete ešte z Oliho a vylačiť niečo? Ne, to už je tím, že je mladší, že jo, co si budem povídat, no. Ale ty mladší bývají takový rozmazlený, niekdy to není.
A to Dušan. Je, tak nie je, ale je, on zase opačne, to je tá horálka. Je, on je línej mluvit. Línej mluvit, je mladý, vidí to trošku inak, on je z také tej ulice, akože, čo? Hej. Jo, on je tenhle ten. On začal u nás tak, že prišiel prvý koncert, ja som hral ešte gitaru, praskla mu struna, no. Prišiel ku mne a hovorím, dobrý večer, púchov, ako sa máte? A brachori, daj mi gitaru. Jo, dal som mu gitaru a už mu nevrátil. Hej. Jo, takže, že by si hral. Odtedy čo je sice dobré, ale odtedy už nič. Nasledoval jste třeba tady faráře Bezáka slovenskýho? No to jsem sledoval tu mediální kauzu a nejenom mediální. No, tak mi přišel vám podobný něčím. Ano, možná tím zájmem o veřejnost, no, o člověka. No. A takový byl moderní a moderní, mezi lidma. Možná panu tak podobně. Ho za to pak vyloučili nějak ze všech. No a co tomu říkáte? Ono teď to vypadá snad, že zase ho budou rehabilitovat nebo co? No tak, aby byl upřímný, tak si myslím, že to bylo nešťastné z hlediska toho, že lidé neměli dostatek informací. Jo. No, to se mi nelíbilo i mně, ale já naopak nemám dostatek informací, abych celou tu věc posoudil. Posoudil. No tak já chápu, že taky je to kolega, ono to je těžký, že jo. Vy jste mohl mít i malé co, ne? Jsem v rukách božích. Já vím, no, ale co? Před těma rukama boží tam je pár hierarchii ještě. Právě. Tam je taková struktura ještě jaksi. Přesně tak. Takže to pak může rozhodnout někdo velmi rychle. No a co si vy považujete? Oni ty faráři opravují ty kostely, to vy taky děláte? To taky dělám. A to mně přijde divný, že on by se měl věnovat tomu duchovnímu životu a oni všichni lítají kolem toho kostela, schánějí zedníky, elektrikáře. Tak asi to taky záleží na specializaci toho faráře nebo na tom, jaký má dary. Některý farář je šikovný na péči o staré lidi a některý farář je šikovný na opravu kostelu. Já jsem třeba ku příkladu na baterky. Ale jste na baterky. Každý na něco, ale je teda pravda, že o ty památky kulturní je potřeba se starat. A je pravdou, že mě to svým způsobem baví, protože na jedné straně je samozřejmě nějaký duchovní svět, ale nechtěl bych se nějak taky pohybovat v platonských ideích, ale taky rád jako stojím nohama na zemi. Na zemi. A právě tady ty starosti, kdy člověk něco zahřizuje, někdy teda technický a manažerský, že vás to vrátí, tak mě to zase vrátí do toho reálu. No. A není to od zeleného stolu to, co říkám lidem, ale mám no, pro ně pochopení. Mně hned napadlo, že šel hned z kostela asi, ale to je jedno. To je můj problém. Jasně. No, a jak to máte třeba s těma moderníma věcma, těma digitálníma, Facebooky a sociální sítě? A používáte to taky, nebo využíváte to v rámci svojí profese kněžské? Tak je to pravda, v dnešní době to až snad ani jinak nejde. Samozřejmě rád doma téměř v Bačkorách vyřídím faktury přes internetové bankovnictví. Ne, já myslel s těch zvěřícíma jako. Co se týká těch ostatních věcí, tak a sociální sítě pro mě nejsou tabu. Naopak spousta lidí se skrze Facebook na mě obrací. Až z toho mám někdy strach, protože co to otevřu, tak už mi to tam všecko nabíhá, pořád se někdo ozývá a nechci ty lidi odbít, ale je to náročné a je tam spoustu lidí prostě hodných, hledajících a taky je tam spoustu bláznů, jak to bývá na sociálních sítích. No to je všude, ale no, na sociálních sítích je to tam, víc vidět. Tam je to, vždycky kliká, tak tam to vidím. No a oni si to taky užijou tam patřičně. Kdybyste ležela dlouho na příště a člověk, jo, to je Milana. To je Michaela a dole, s kým ona chodí? S Milanem. Aha. To je vlastně dobrý, že se vás člověk nemusí ani ptát. No víš. Když ležíte, tak se podívá, mám, pak to je Michaela, chodí s Milanem. No a nějaký nápis ještě informační, něco máte? Ještě co mám? To nemám. Love, láska. Jo. Tady máte sexy, tady love, čili vy v té kavárně můžete to různě. Jasně, jako se mi to hodí. Prolínat, že chvíli no. Sexy a pak říct, i když. A reaguje na to třeba muži? Ale nie. Tak vy na to reagujete, no. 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 No jinak vy přijdete někam do podniku. Nikdo si to nedovolí. No ne, nedovolí, ale reaguje na to. Ale ako myslíte, reaguje, či se ma na to někdo spýta? No ne, spýta, reaguje. Akože půjčí oči, začne se potit najednou. Je nervózní. Nie, nevšimla jsem si také něco. Nebo naopak začne s vámi flirtovat. A tak kvůli tomuto nápis určitě nie. Ne. Tak kvůli jiným věcem. Jo. No.
Kvůli jaký? Kvůli výzoru, prosím. Kvůli výzoru? No a máte nějaký plán ještě? Máte něco, co si říkáte, že byste si doladila ještě trošku? Že nejste tak úplně jako spokojená? Myslíte jako na výzora? Na výzora, no. Zatím jsem nerozmýšlela. No, tak kdy vy to rozhodujete? Že si řeknete, na zimu si nechám udělat tohle, pak na jaře tohle, ne. Tak někdy se podíváte to... Tak každá žena nie je so sebou 100% spokojná. Ano, ano, to se stává. Ale tak nikdy to nie je zase také. Jo, že by to bylo akutní. Ano, že by to bylo také, hlavně, že na plastickou chirurgiu. Vždy se to dá doladit make-upom, alebo... A nebo tak, tak no. No a co je pro vás ten vrchol kariéry? Co byste tak ráda? Čím jsem chcela? Tak chcem ještě pokračovat modelingu a tom fotomodelingu. Možno by som chcela ísť aj do nejakého herectva. Vy by ste chcela ísť do herectva? Možno, hovorím. Takže to nechcem zatiaľ nejak viacej rozoberať. A... No to môžeme rozoberať. Áno, dobre, možno. A proč by ste chcela do herectví? Neviem, tak ma to láka. No tak to láka kde koho, že? No tak vidíte. Ja bych chcel byť modelka. Prečo to neskúsite? Láká mě to, ale... Ale? Ještě nevím. A co byste jako chtěla hrát? A tak nevím, nějakou rolu. No nějakou rolu, no. Kdybyste neměla rolu, nemám tak... Nemám žádnou konkrétnu představu. Zatiaľ. Zatiaľ. Nějakou hlavnou hrdinku. Čili něco bude. Hlavnou hrdinku byste chtěla? Byste chtěla hlavnou hrdinku rovnou? Mm. A jaký scény byste tak jako si tam chtěla nějak představit? Nějaké akčné? Čemu říkáte akčné? To, co vidíte v akčných filmech. Nějaké střílečky, naháňačky a tak. A proč vy byste se střílela a naháněla? Jako? Já by som sa nestřílela, no ale seba. No ne, tak střílečka, naháňačka a kde je tam ta vaše role? Tak například, já bych išla, ano, tak to musí být nějaká pointa filmu. No, dobře, no, no tak vy byste išla, no. No tak mi vymyslíte pointu filmu ne, a pointu, já vám pojel, tak já to nejdem vymýšlet film, já jsem není režisér. Ne, ale říkáte nějakou roli v akčním filmu, střílečka, honička, já se ptám, a teď kde jste tam vy jako s tou postavou? Chlapi se honějí, střílejí, no, všechno. No, já se vidím těž. A vy taky? Jasné. No ale co ten výzor a ty prsa a to v té střílečce, tam budete mít to. Ne, já to nebudem mít. Punčochu a... Mohla byste i Milenka třeba hlavního hrdiny byste mohla být. No, že tam vždycky taková... To mohla být, no. Co? To všeličo by se našlo. No všeličo ne, ale... Tak když to nemáte ani promyšlení, jak to se dá těžko schánět, že jo? Tak já to nescháním, já hovorím, že... Že by vás to lákalo. Já jsem o tom premyšlela, ano. Popremyšlela. No a hrála jste už něco na ještě? Ne. Ne, no ono je to trošku jiný, než jak možná si to představujete. Určitě ano. Ne, tak třeba paměť máte dobrou? No, tak myslím, že mám. Co všecko si pamatujete? Tak to je teda výborná otázka. A vy čo všetko si pamatujete? Všecko. Super. Tak to máte dobré. No, ne, ale tak to je často, že modelky říkají, že by případně hráli. Oni někdy hrajou taky, protože jak jsou pěkní a krásní, tak je použijou do toho filmu. Já jsem to myslela tak, že kdyby mi přišla nějaká ponuka, no, která by mi vyhovovala, tak ji neodmítnem. No, no a kdyby to nepřišlo a dělala jste ten modeling a takový, tak máte pak ještě nějaký koncept? Ano, chcela by som si otvoriť v budúcnosti butik so svojou značkou vlastnou. S oblečením. S oblečením, ano. To by se jmenovalo Michal. M-ko. Nie. Ne? Zatiaľ som na tým neuvažovala. No, tak to taky nemáte promyšlené? Tak nemusím mať všetko, hovorím v budúcnosti a budúcnosť môže byť 10 rokov. No to môže, ale... A už by som teraz mala vedieť názov značky? No je to lepší. Áno? No a... To môžovať. No ne, tak je to lepší. A druhá věc je taky si to ochránit, registrovat, nebo vám to někdo šlohne, tu značku. Fakt? No. Tak si vymyslím potom nějakou jinou. Já když si zítra zaregistruju Michala Gašparovičová, jak jste vyřízena. A proč byste to robil? Gašparovičová je dobrý jméno na Slovensku, ne? No. Je? Ako kedy? No ne, na módní to... výrobky. To asi ne. Gašparovič zima.
Kašparovič jenom, aby to nebylo, aby to bylo univerzální, že jo? Ne s tím překlápěním. A to ne. No ne, to jméno, aby tam nebylo to ova, aby to bylo mezinárodní. No nevím, vám se to tak páči? Ne, já se ptám, protože to znám, to je Nováková a pak si dá Novak. Jako, aby to v Americe nepřekládali a nebylo to takový český, tak že by to bylo lepší, ne? No, tak pro mě asi ne. Ne, čili by si necháte Michala Gašparovičová, chtěla byste mít butik s oblečením pro ženy? Ano. Proč ne pro muže? Možná i pro mužov, ale skôr by som sa zamerala na ženské oblečenie. A když na mužský, tak na co? Klasika. Klasika. Trička, košele, nohavice, sak a takéto veci. Je niečo, nič nezvyčajné. A je niečo, co na chlapech nemáte ráda, ako s oblečením? Ani nie. Nejste. To mě nějak vybíralo. A je něco, co vůbec nemáte ráda na chlapech? Co se týká, jako toho myslíte? Čehokoľvek. No tak různé správania nemám ráda například. Najde se na chlapoch veľa toho, čo nemám ráda. Jo. Jo. A tak my jsou k vám asi laskavý, usměvavý, je hodný, ne? Tak, jako kedy, no. No a když jste pak doma, vy jste hospodinka? O, to myslíte jako? Jako hospodyňka. Jako sporáček. Snídanička. Jakože si varím a tak dále. Ne pořád, ale občas. Třeba Milanovi. Tak upratovat upratujem a varím sem tam, ale skoro varím. Sem tam, to je jaro, léto, nebo? Dajme tomu. Dajme tomu. Ale nevarím, protože priateľ varí skôr. Jo, on varí. Milan varí. Ano, a veľmi dobré. A chodí on ven? Samozrejme. Jo. Tak on nevarí každý deň, ale jeho to hlavne baví. Ja, pane, a co on dělá, Milan? Podniká. Čem? Nechcem bližšie konkretizovať. Aha, tak jo. On je silný? Ne, není tak silný, jak jste to ukázali. Nemyslím jako nie. Sportovní? Mm. Není? Ne. Čili spíš vypravěč? Jako? Taky normální. Normální? Normální, ano. Jo, ale nechcete říct, čem podniká radši? Ne, nevím hovoriť. Nebylo by to dobrý, jo? No. Jo? Jako bylo by to nebezpečný vlastně. Nebylo by to nebezpečné, ani to není nebezpečné. Bezpečně, ale není dobrý, aby jsme to tady říkali. Čili si neřekneme, v čem on podniká radši. No. Jak dlouho v tom podniká? Tak minimálně 15 rokov. 15 rokov, aha. Kolik jeho kolegů zemřelo? Nevím o nějaký, že by zemřeli. Nevíte, ne. Jo, oni se ztratili úplně. Jo. Ne? Ne. Ne. Ja som bola teraz nedávno, ale ja som bola kvôli prepáške, pretože som bola prepáška, prdlo to, jo, nebo? Nie, ale mala som od narodenia a zle sa mi dýchalo, tak som si to musela nechať. Vám sa blbie dýchalo? Jako, proč sa vám blbie dýchalo? Že to predtým blbie udelali? Nie. Vám sa samo vo sobě špatne dýchalo? No nie, úplne špatne, ale jako horším. Ta prekážka vám spôsobovala? Áno. Jako ta pôvodní prepáška? Áno. Ja no, som predtým to nemala robený nos. No tak to chápu, a to já rád dýchám taky, no to bych si taky nechal. No tak vidíte. No, no a druhá věc je, tady jsme na Slovensku, tady by to bylo pro vás asi lepší, ne? Ne, ne, pro mě je výzva právě sekularizovaná Česku. Společnost. No a takže já se třeba v Praze cítím velmi dobře. V Praze? Ano, mám koho oslovit, s kým se setkat. No v Praze jo, akorát ty kostely tam netopí ani na 15. No je to až na jednu výjimku, to je tuším kostel Praha Strašnice, tak je tam opravdu zima a ten kostel je velmi navštěvovaný právě proto, že je na trase metra a dále proto, že je tam zatopíno, jak říkají no to bude, tak to má svůj význam. Takže tam je příjemně. Že se ta bohoslužba komfortně dá absolvovat v teple, protože jinak je to o nemoc. I pro kněze. No to jsem se chtěl zeptat. Já jsem si všiml často, že smrkají. Mají ten kapesník tady vždycky.
To je neskutečné, ale je to přesně no, tak. No tak já celý dětství ministrantoval. My jsme se to učili takhle v kněžském semináři tady prostě ten kapesníček. No dobře, ale jste se učili, jak ho tam zastrčit. A co, kromě filozofie a teologie, tak jsme se učili i toho. A když je hodně posmrkaný potom. Takže by si člověk vzal něco, čím by ho tam zastrčil, nebo tam je určitý problém. Je tam určitý problém, naštěstí je tam nějaká motospojka, která vždycky poslouží. Jo, jo. Zvláště na Moravě.